Nějaký update. Jak bys měl update? Ty má jako blbý zval. Střílili jsme to trošku, jo? Mě trošku zima. No, dobrý. Už není zima. Už je teplo. Ty vole. Pěkný motorový vůz má je tu. Peťa Sládek s tím. Plný motorový vůz má jet. Ha. No trošku bude zima, no ale to nám to nevadí ani. Pěkný motorový vůz prý, říkali. Za chvilku má je tuž. Dobrý,